Krásný den. K dnešnímu dní nám přichází kytička Bush Iris. Když jsem dneska míchala karty a vybírala kitku, o které dnes budu mluvit, tak ještě před Bush Iris vypadly dvě kitky, které jsem nevnímala, že mají mít dneska prostor. A když jsem uviděla Bush Iris, tak to bylo prostě jasný. <laughs> Chtěla bych říct, že buš iris je zásadní kytka, ale to bych říkala asi u všech kytiček. Prostě každá z 69 kytek australských esencí je kouzelná, má svůj tón božství a přináší určitou energii, určitý tón. Buš iris je kytička, která kvete velmi zajímavě a to tak, že její květ, když rozkvete, tak kvete pouze hodinu a okamžitě odkvétá a v tu chvíli se rozvíjí další poupátko. Symbolizuje právě nekonečnost a neomezenost, to znamená, že když něco umírá, něco nového se rodí, tudíž tahle kytička vlastně rozpouští strach ze smrti a přináší člověku pocit Odevzdání se svému božství, odevzdání se tomu neviditelnému, prožívání věčnosti života. A právě proto se používá i pro lidi, kteří už na sobě třeba delší dobu duchovně pracují nebo jdou touhle cestou, jsou rozhodnutí. Tak kytička pomáhá vlastně rozvíjet, rozšiřovat vědomí, spojovat se sám se sebou, se svou podstatou, se svým vyšším já a podporuje vás vlastně na vaší spirituální cestě. Tahle krásná fialová kytička si zavolala výlu polárku a výla polárka symbolizuje stabilitu. Je toho jediná hvězda, která nemění svou polohu na noční obloze a tudíž přichází v téhle sošce bílé polárky, symbolizovat a vyzařovat energii stability, což koresponduje i s Bush a Iris, která vás spojuje s vaším bytím, s vaším podstatou a tudíž se vlastně dostáváte do své stability. Jakmile se rozpustí strach ze smrti a s tím spojené ostatní strachy, přicházíte vlastně ke klidu, míru a prožívání života takového, jaký je. A vlastně pak se života nebojíte. Kitička Bush Iris kvete v písčitých krajinách východní Austrálie a má tři okvětní lístky. Po odkvětu jednoho kvítku se i hned na stejném stonku rozevře další. Rozevře se tak, že si toho pozorovatel ani nevšimne. Esence se připravuje i ze stonku a z lusku. A účinku esence můžou teda využít lidé, kteří na sobě duchovně pracují a chtějí se dostat ještě více do hloubky ve své spirituální nebo náboženské praxi. Spíše bych říkejme spirituální nebo uh, naší životní cestě. A... Uh, nebo se naopak používá pro lidi, kteří jsou materialisticky založení, kteří vidí vlastně jenom tu hmotu a nevnímají vlastně po tou hmotou to neviditelné. Jo? Takže se používá vlastně zase, jak jsem o tom mluvila, tahle kytka ve vás udělá přesně to, co vy teď potřebujete a používá se vlastně zase na oba tyhle protipóly. Jak na prohlubování se do prožitku svého božství, tak k tomu, aby se iniciovalo u lidí, kteří vlastně vnímají pouze to hmotné a že nic jiného neexistuje, tak aby se tam prohloubilo spojení vlastně sám se sebou, se svou intuicí a uh, s vlastně prožíváním energií, neboli naciťování energie vlastně bytí. K tomuto mi ještě přichází léčivé video, které jsem vytvořila letos, a to je prohloubení se do e, svého božství a propsání vlastně božství do prožitku a činu. To mi naprosto koresponduje s Vílou Polárkou a s Buž Iris. Takže jenom zmiňuju, co mi teďka přišlo a dám tady e, pod tohle videjko odkaz na tohle léčivé video. Jehož energie mi naprosto sedí k Buž Iris, kdy se vlastně prohlubujeme do svého božství a do prožitku svého božství a do naší intuice a vedení. Tahle kytička je na spoustu dalších věcí, takže si teďka všechno povíme. A e, začala bych teda tím, že pokud někdo jako rozděluje naše čakry a vlastně rozděluje, e, že vlastně důležité je třetí oko nebo šišinka, tak Bush Iris právě otvírá třetí oko, jak by se dalo říct, což znamená napojování se na nebo započetí za prožívání svého božství. Já nemám ráda to slovo napojení se, protože my tím jsme a nemusíme se nikam napojovat, ale k prožívání vlastně, více prožívání svého vedení a božství. Takže působí na šišinku a Pro ty, kteří vlastně cítil, že lze poznat ještě víc a chtějí poznat ještě víc, chtějí prožívat ještě víc. Když se tedy vrátím k těm čakram, tak tahle kytička právě působí na nejvíce čaker a rozpouští vlastně energetické stopy, které nám neprospívají v základní, krční a čakře třetího oka a také korunní čakře. Jo, takže usnadní také, k čemu se používá, pardon, usnadní vlastně proces umírání. Jo, Odstraní strach spojený s transformací. Takže tahle kytička se může využít nejen pro lidi, kteří vlastně uh, jsou ve fázi uh, umírání, kdy už ví, že odchází. A... Uh, nebo pro ty, kteří prochází teďka třeba náročným obdobím, neboli nějakou životní změnou, většinou je to nějaká změna na energetické úrovni, která se projevuje vlastně tím, že máme pocit, že se nám všechno bortí. Takže vnímám, že tahle kytička vás podpoří při transformaci. Teď jsem si uvědomila, že jsem vlastně vytvořila i speciální transformační kombinace kitek které jsou blíže popsány v domácí lékárničce australských květů. A, a protože já jsem si prošla mnoha druhých transformací, jak přes tělo, tak přes psychiku, a vytvořila jsem vlastně transformační kombinace tady těch australských kytek přímo na daný problém a, dané změny. Takže o tom se více můžete dozvědět v domácí lékárničce. A když tady budu pokračovat v Bush iris tak co je na ní zajímavé, tak uh, tahle kytička vlastně reguluje vnitřní hodiny těla. Působí na lymfatický systém. V podstatě. Uh, u lidí, kteří vlastně mají lymfatické otoky nebo vlastně přibírají neví z čeho, nebo mají vlastně problémy v této oblasti s lymfou, s odváděním vlastně nečistot těla, tak bush iris je právě prospěšná na lymfatický systém těla a pokud vám třeba otíkají nohy nebo zažíváte uh, vlastně zadržování tady těch uh, energií v těle, tak buš aj rýze rozproudí vlastně ve vašem tělíčku uh, prout energie božství, uh, které odvede všechno, co je potřeba. A proto se také používá, když člověk uh, létá letadlem, uh, tak uh, na, vy, na, vyrovnání se, aby se tělo vyrovnalo lépe se změnami při cestování, tak se používá právě Bush Iris, která se kape třeba v letadle každou hodinu, aby vlastně proudila ta energie v těle. Také se používá na změny, pokud teda prochází člověk nějakou změnou, třeba změna školy, školky, materství, těhotenství, nebo jenom taková ta transformační změna, kdy víme, že v sobě máme něco změnit, tak je určitě Bush Iris velmi prospěšná, podpoří tuhle změnu a jakoby uh, rozpouští strach ze změn. Já bych řekla, že tohle je docela zásadní, protože kitička Battle Brush a Bush Iris jsou dvě kytky, které se používají na změnu. Uh, když vám řeknu, že něco ve svém životě máte změnit, tak uh, hned, co přijde, je nepříjemný pocit strachu. Strach něco změnit, protože máme spojené, že vlastně ty změny máme spojené s tím nepříjemným, že vždycky, když vlastně byla nějaká změna, ať to byla práce, stěhování a tak, tak jsme byli konfrontováni s něčím novým, museli jsme si na něco znovu zvykat, jo, jako by jsme museli být z té komfortní zóny a máme to zase spojené vlastně s, tou, s tím nepříjemným pocitem, což vlastně vůbec takhle nemusí být. Bush Iris rozpouští právě strach ze změn, což je velký pomocník a Vnímám, že hm, když se člověk nebude té změny bát, když vlastně tím bude proplouvat vlastně s tou odvahou a klidem a mírem v srdci, tak ta změna tolik nebolí. A to, co bolí na té změně, je pouze strach. Je strach z čehokoliv. A všechny strachy z čehokoliv vyplývají stejně z jednoho strachu a to je strach ze smrti. Takže Bush, Bush Iris podporuje vlastně i proces změny, aby jsme se nebáli změn a aby jsme jimi procházeli s lehkostí a nadhledem. Účinkem této esence vlastně je také pozitivní vliv na lidi, kteří pracují na směny, třeba který, kteří dělají noční směny, tak podporuje kytička vlastně, aby vlastně ten biorytmus těla se, dá se říct, překopal a abyste s tím neměli takový problém. Protože pokud my jsme vlastně v božství neomezené bytosti, že vlastně máme v sobě neomezenost, tak pokud vlastně uvěříme tomu, že musíme spát několik hodin denně, nebo že vlastně když budeme spát méně na jak sedm hodin, že budeme unavení, nebo pokud vlastně budeme z celou noc, takže pak nebude moc fungovat přes den. Pokud uvěříme těmto iluzím, tak je budeme žít. A ta buš Iris pomáhá se zžít vlastně s tou změnou, že to může být i jinak. Že můžu být z třeba celou noc a pak můžu být i fit celý den. Protože ta energie je opravdu neomezená a je to všecko o našem zvyku. Je to všecko o tom, jak jsme si to tady vlastně naučili a vytvořili. Takže po téhle kice budete ochotní vlastně měnit ty věci, přijmout, ty, přijmout změnu a mět ty věci třeba jinak. Jinak, úplně jinak, než byste si třeba představovali, že by bylo možné. Také se Bush Iris používá vlastně na podzim a v zimě, kdy vlastně je méně slunečního světla a člověk může upadnout do nějaké deprese nebo do uh, takové melancholické nálady, což vůbec není potřeba, nemusíte to takhle zmít. Jo, a když spojíme Bush Iris a ještě Sunshine Wattle, a Sunshine Wattle je uh, krásná Kulatá, žlutá koule symboli symbolizující sluníčko. Tak když spojíme Bush Iris a Sunshine Vattle, tak uh, to je velká podpora pro ty, kteří prožívají na podzim třeba deprese a úzkosti, což, jak říkám, vůbec není potřeba. Nemusíte to tak mít a můžete si to dovolit mít jinak. A je zajímavé, že jsem vlastně uh, dneska uh, o tom, když jsem natáčela videjko, už mluvila o Sunshine Vattle. <laughs> Takže krásně to koresponduje. Jo, takže co se týká uzlín nebo uh, vlastně zadržování uh, vlastně lymfy v těle, uh, tak určitě Bush Iris rozproudí to, co je ve vašem těle potřeba a uh, vlastně používá se právě i do kombinace transformace nebo očista, kdy vlastně odvádí z toho těla to, co je potřeba. Tahle esence je jedna úplně z prvních od Jana Vajta a vlastně otevírá člověku dveře k jeho spiritualitě, k vyššímu vedení, Užívá se při meditaci, podpoří uvědomění a podpoří kreativní vizualizaci. U velmi těžkých lymfatických otoků je doporučováno dlouhodobé užívání a také se používá pro maséry, kteří vlastně masírují vlastně na základě uvolňování lymfatického systému, kteří provozují třeba lymfatické masáže, tak je úžasné na kapaci Bush Iris vlastně do masážního oleje pro klienty, což dělala jedna kamarádka, říkala, že to bylo naprosto fantastické, že třeba když dělá eh, kraniosakrální terapii nebo eh, narovnává vlastně obratle, tak do olejíčku si nakape Bush Fushu a Boab, která vlastně eh, tyhle dvě kytky podporují eh, vlastně eh, jakoby narovnávání té páteře do původního pozice, tak, jak to bylo tady zamýšleno pro nás a je to nádherný, jak tyhle kytky můžou pracovat, spolupracovat spolu s vámi vlastně v masážních olejích. Takže určitě buž iris taky doporučuji do masážních olejů, když děláte třeba masáže zaměřené na uvolňování lymfy. Takže duchovní probuzení, přijmutí smrti jako přechodný stav, odblokování základní čakry a centra důvěry. Spolu s Dagger Hakeou a Fringed Violet se používá na alergie, protože já jsem sama pochopila, jelikož jsem se uzdravila z alergií na potraviny, na pilí a na srst, tak vlastně jsem pochopila, že všechny ty moje alergie byly spojeny s nějakým strachem. Jo, proto vlastně Bush Iris doporučuju určitě na jakoukoliv vlastně alergickou reakci a na vlastně odstranění té příčiny, rozpuštění příčiny alergií a na akutní vlastně pomoc, když už alergie probíhá, tak je Fringe Violet, která vám pomůže tak jako kdybyste si vlastně vzali prášek na alergii, tak vám pomůže okamžitě Fringed Violet. Takže Bush Iris spolu s Fringed Violet a Dagger Hakeou, protože většinou na ty strachy se váže ještě vztek, takže Dagger Hakea je na uvolnění vzteku a Fringed Violet vlastně na takovou na rozpuštění těch negativních duchovních uh, ne duchovních negativních, ale negativních jako přesvědčení, které jsme si do toho duchovního světa přinesli. A když se to spojí ještě s Bush Iris, která rozpouští strachy, tak určitě je to velká podpora na uzdravení se vlastně z alergií. Také se používá po dobrání antibiotik, na astma, imunitní systém, chřipka, chemoterapie, jo, následně po chemoterapii, spolu zase s Dagger Fringed Violet, Isopogon, Oldman Banksia, jo, jsou to určité kombinace přímo na to, nebo senárýma, záněty ucha, jo, takže zadržování tekutin. Tahle kytička je opravdu na hodně, hodně věcí, na fyzické úrovni. Takže je to spíš o tom uh, si o tom popovídat, uh, jestli je to vhodné pro vás. Balancuje uh, orgány všechny, celulitida, jo, všechno, kde se vlastně tvoří nějaké zhluky, něco, co vlastně uh, vůbec nepotřebujeme v tom těle. Jo? Většinou to zadržuje strach. Jo? Strach většinou zadržuje vlastně tu energii v těle. Ucpanej nos, jo? ten, kdo mývá ucpanej nos, přílišné pocení, jo, kdo se, kdo se potí až moc. Jo? Takže to všechno vnímám, že vychází z toho strachu. Takže určitě pro koho, kdo cítí vlastně kytičku bush u Iris, tak určitě uh, mu v tělíčku a v jeho životě bude prospěšná a udělá to, co je právě potřeba. A já tady mám ještě teďka potřebu otočit uh, vílu polárku, protože ona má ze zadu právě fialovou barvu, která mi k ní přišla a krásně koresponduje tady s bush iris. Takže dneska pro nás krásná energie, jak bush iris, tak výlí polárky. A křišťálu, který symbolizuje právě tu čistotu, čistota vlastně našeho bytí, ve které není obsažena ani jedna černá tečka, <laughs> ve které je obsaženo jenom to krásné a to je to, co si tady máme dovolovat. To je to, čemu tady máme uvěřit, že máme žít to krásné. Že je to tady a že je to možné. Jenom je na nás, jak si to vybereme. Jsme čistý list papíru a můžeme si zvolit úplně všechno, co si přejeme. Takže já vám děkuji za pozornost a dneska se loučím s kytičkou Bush Iris, s výlou Polárka, křišťálem a přeju vám naplněný dny.